Orion Web Edy je cloudové řešení pro elektronickou výměnu dokladů mezi obchodními partnery. V tomto videu vám krok za krokem vysvětlíme, jak pracovat s webovou aplikací Orion při každodenní komunikaci s vašimi odběrateli. Od přijetí objednávky až po vystavení faktury za dodané zboží. Spuštění aplikace Orion. Používání aplikace Orion je jednoduché a stačí k němu základní znalost práce s počítačem. Aplikaci spustíte snadno. Otevřete internetový prohlížeč, který běžně používáte, a do adresního řádku napište webovou adresu Orion Edy. Jakmile se vám zobrazí okno pro přihlášení, vyplňte přihlašovací údaje. Ty jste obdrželi v e-mailu s informacemi o nastavení Orion schránky. Po úspěšném přihlášení se dostanete na úvodní stránku aplikace Orion. Pro vás bude na této stránce nejdůležitější navigační lišta v její horní části. Můžete se tady podívat na přehled nevyřízených objednávek a odmítnutých faktur, nebo si zobrazit novinky a události, které se staly od posledního přihlášení. Pod záložkou Prodej potom najdete všechny důležité doklady, jako jsou objednávky, dodací listy a faktury. Hned pod lištou najdete vyhledávač dokladů a přehledy počtu přenesených dokladů. Nastavení fakturačních údajů. Pokud se do Orionu přihlašujete poprvé, doporučujeme hned na začátku nastavit fakturační údaje vaší společnosti. Tyto údaje jsou pak využívány pro doplnění informací do vydaných dokladů, abyste je nemuseli při jejich tvorbě opakovaně vyplňovat. Nastavení fakturačních údajů proveďte v menu Nastavení na záložce Fakturační údaje. Vyplněné údaje potvrdíte tlačítkem Uložit. Přijaté objednávky. K přijatým objednávkám se můžete dostat několika způsoby. Jednak proklikem z e-mailového avíza nebo přímo jednou z cest v Orionu. Můžete k tomu využít okamžitý přehled v pravém horním rohu dashboardu nebo dlaždice vlevo nahoře pod hlavním menu. Další možností je přepnout se přímo do deníku objednávek, a to přes nabídku Prodej v hlavním menu a záložku Objednávky. Nově příchozí si můžete jednoduše zobrazit s pomocí rychlého filtru Nové. Jakýkoliv přehled objednávek podle nastaveného filtru si také můžete stáhnout jako Excelovou tabulku. Detail objednávky si můžete prohlédnout po kliknutí na číslo dokladu. Je důležité potvrzovat příchozí objednávky jako přijaté, aby odběratel věděl, že jste doklad v pořádku přijali a víte o něm. U každé nepotvrzené objednávky, která je v pořádku doručena do vaší Orion schránky, je ve sloupci akce ikona fajfky a u čísla dokumentu je příznak se žlutou barvou. Pro potvrzení objednávky klikněte na ikonu fajfky. Orion změní její stav na doručená a také příznak na levé straně změní barvu na zelenou. Vytvoření avíza o dodání. Před samotným fyzickým závozem je potřeba odeslat odběrateli avízo o dodání. To je možné v Orionu vytvořit přímo z původní objednávky, kterou najdete v deníku objednávek. Do deníku se dostanete přes menu Prodej a záložku Objednávky. Avízo můžete vytvořit dvěma způsoby. Jednak přímo v deníku přes tlačítko plus na konci řádku dané objednávky. V rozbalovací nabídce potom vyberete možnost vytvořit dodací list. Nebo potom v detailu samotné objednávky přes tlačítko další akce, kde opět najdete možnost vytvořit dodací list. Zobrazí se formulář avíza o dodání s předvyplněnými údaji z objednávky. Jak vidíte, některá pole jsou nepřístupná a šedá. Tato pole se předvyplňují z vašich přednastavených fakturačních údajů, informací odběratele nebo z odpovídajících polí z objednávky. U tvorby avíza doporučujeme postupovat následovně. Nejprve doplňte číslo dodacího listu. Pomocí ikony kalendáře vyberte datum odjezdu dodávky. Zkontrolujte dodané množství, případně měrnou jednotku. Nastavte DPH. Pokud budete potřebovat ručně editovat některou z nepřístupných šedých položek, klikněte na tlačítko Odemknout, které najdete v horní liště v záhlaví avíza. Všechna uzamčená pole se vám zpřístupní a můžete je libovolně upravit. Po úpravě stačí kliknout na tlačítko Uložit
a odeslat. V tomto okamžiku se doklad uloží v řešení Orion a bude odeslán odběrateli. Odeslané avízo o dodání si můžete zkontrolovat v menu Prodej pod záložkou Dodací listy, kde se zobrazuje úplný přehled všech odchozích avíz, které jste z Orionu svým odběratelům zaslali. Vytvoření paletového dodacího listu. U tvorby paletového dodacího listu postupujete stejným způsobem jako v případě klasického dodacího listu, tedy avíza o dodání. V deníku objednávek se přes tlačítko plus dostanete do rozbalovací nabídky, kde vyberete možnost vytvořit paletový dodací list. Dále postupujete stejně jako v případě klasického dodacího listu. Nejprve doplňte číslo dodacího listu, pomocí ikony kalendáře vyberte datum odjezdu dodávky, zkontrolujte dodané množství, případně měrnou jednotku, nastavte DPH. Ve spodní části dokladu vidíte, že nyní jsou všechny položky umístěné na jedné paletě, která má přiřazený SSCC kód. Ten Orion generuje automaticky podle předem nastavených údajů. Pokud budete zboží odesílat dodavateli na jedné paletě, stačí už kliknout jen na tlačítko Uložit a odeslat. Doklad se uloží v řešení Orion a je automaticky odeslaný odběrateli. Pokud potřebujete vytisknout SSCC štítek, můžete to udělat jednoduše v deníku dodacích listů. Kliknutím na číslo dodacího listu se dostanete na jeho detail. Tady potom přes tlačítko Další akce vyberte v rozbalovací menu možnost Tisk SSCC etiket. Etikety vytiskněte a nalepte na paletu. Pokud nastane situace, kdy budete potřebovat rozdělit dodávané zboží mezi více palet a každé paletě přiřadit správný SSCC kód, v Orionu to uděláte snadno. Do pole Přidat počet palet napište počet palet, které chcete přidat, a klikněte na tlačítko Přidat. Každé nově vytvořené paletě je automaticky přiřazený nově vygenerovaný SSCC kód. Přetažením potom přemístěte jednotlivé položky na příslušné palety. U každé položky můžete v dialogovém okně vybrat, jestli chcete na jinou paletu přemístit všechny kusy zboží nebo jen určitou část. Záznamy můžete mazat pomocí ikony křížek. Nové přidáte kliknutím na ikonu plus. Vytvoření faktury. Fakturu je možné vytvořit ze tří souvisejících dokladů, a to z potvrzené příjemky, avíza o dodání nebo z objednávky. Ve všech případech postupujete stejně, přes deník dokladu. Do deníku se dostanete přes menu Prodej. V záložkách vyberete, jestli chcete zobrazit deník objednávek, dodacích listů neboli avízo dodání nebo příjemek. V odpovídajícím deníku pak vyhledejte doklad, ze kterého chcete fakturu vytvořit. My pro tuto ukázku využijeme deník dodacích listů, ale stejně budete postupovat i v denících dalších dokladů. Fakturu můžete vytvořit dvěma způsoby. Buď to přes tlačítko plus na konci řádku daného dokladu. Z nabídky potom vyberete možnost vytvořit fakturu. Druhá možnost je přejít na detail dokladu a přes tlačítko Další akce se prokliknout na možnost Vytvořit fakturu. Zobrazí se formulář faktury před vyplněný údaji z objednávky. Některá pole jsou nepřístupná a šedá. Tato pole se vyplňují z fakturačních údajů dodavatele, s informací o odběrateli nebo z odpovídajících polí prvotního dokladu. Jejich změnu přímo na dokladu můžete provést až po odemknutí formuláře přes modré tlačítko v záhlaví dokladu. Při vyplňování formuláře doporučujeme postupovat následovně. Nejprve zadejte číslo faktury. Fakturační údaje dodavatele se vyplní automaticky podle vašeho nastavení. Fakturační údaje o odběrateli se také vyplňují automaticky, a to z interní databáze Orionu. V dalším kroku zadejte informace o datech splatnosti, vystavení, plnění či dodání. V řádcích faktury zkontrolujte dodávané množství. Doplňte cenu před slevou, měrné jednotky a nastavte DPH. Máte-li ve faktuře větší množství řádkových položek, u kterých potřebujete upravit stejné údaje hromadně, například sazbu DPH nebo měrnou jednotku,
klikněte na tlačítko Hromadná změna hodnot. Zobrazí se okno, ve kterém můžete nastavit kromě výše zmíněných údajů také poměr měrných jednotek, typ položek nebo hodnotu procentuální slevy v řádku faktury. Nakonec nezapomeňte zkontrolovat, že součty základů a daní odpovídají dokladu, který vytvoříte ve vašem informačním systému. Když je vše v pořádku, můžete doklad odeslat kliknutím na tlačítko Uložit a odeslat. Máte-li všechny údaje vyplněny, můžete si náhled faktury zobrazit ještě před odesláním, přes tlačítko Náhled. Pokud byste některá povinná pole zapomněli vyplnit, zobrazí se hlášení o této chybě a ve formuláři se prázdná políčka podbarví červeně. Jakmile chybějící hodnoty doplníte, zobrazí se vám náhled dokladu. Odeslanou fakturu si můžete zkontrolovat v deníku faktur, kam se dostanete z hlavního menu Prodej přes záložku Faktury. Tady se zobrazuje úplný přehled všech odchozích faktur, které jste odběratelům poslali. Odeslání dobropisu. Pokud potřebujete vytvořit v řešení Orion dobropis, je jeho odeslání podobné jako u faktury. Vytváří se vždy z původního dokladu faktury. V deníku faktur kliknete na ikonu plus na konci řádku dané faktury a vyberete možnost znovu vytvořit fakturu. Dostanete se do formuláře pro tvorbu faktur, který už znáte. V levém horním rohu se nachází kolonka, ve které jsou na výběr dva typy dokladů. Primárně je vybraná faktura. Po rozkliknutí roletky se zobrazí možnost volby druhu dokladu. Tady zvolíte dobropis a doplníte jeho číslo. Formulář se přenastaví automaticky tak, aby vám umožnil zadat do kolonky množství v řádkové části záporné znaménko. Vzájemným součinem záporného množství a kladné částky na položce se automaticky vypočítá výsledná cena podobně jako při tvorbě klasického daňového dokladu. Jakmile máte hotovo, kliknete na tlačítko Uložit a odeslat. Oprava již vytvořené faktury. Při zasílání faktury přes EDI se může stát, že uděláte ve faktuře chybu a potřebujete ji vystavit a poslat znovu. V takovém případě musíte odběratele na chybně zaslanou fakturu upozornit e-mailem nebo telefonicky. Pokud chcete správný doklad vytvořit v Orionu znovu, stačí, když kliknete v deníku faktur u chybné faktury na ikonu plus a poté na Znovu vytvořit fakturu. Dále postupujete podobně jako při tvorbě nové faktury, jen s tím rozdílem, že již máte všechny údaje předvyplněné. Pouze opravíte chybu, kterou jste udělali, nebo na kterou vás upozornil odběratel. A to je celé. Nyní byste měli umět vše, co potřebujete k tomu, abyste mohli s odběrateli komunikovat přes Orion Web EDI. Pokud by vám během používání aplikace přesto nebylo něco jasné a potřebovali byste poradit, ozvěte se nám. Rádi vám pomůžeme.